Vadná blokace. Hlavná Libra 10, prostě užijím motorka, jsme Strakonická, směr centra ven. Stále Strakonická, směr centra, prosím tě, je to R1. Teď pro první zátera s kolegové s motorkama jsou u nás teď. Vlastně mám tady kolegy z Lanka, takže ty za ním jenom na motorce 2. Byla 10, minuli jsme teď akorát. Vlna Libra 10, jsme velice výpadová. Prosím tě, nehoda, jo? Nehoda. Pus motorkáře. Prosím tě, další nehoda, vozy zadržený.